tak jako je, já to nechápu. Počkej, ale když počí nahoru, tak spadnem. To bude video. Vidíš to, že nám vůbec? Co tady dělá na univerzitě o 0-0? Uno. Počkej, nedávej to dolů. Ano. A ty říkáš pravou stranu a to, co děláš ty, tak ne, nějak reaguje na druhou. Jo, chápu. Snaží se neumřít. To, já to snaží se neumřít. Ale už jsme na 189, že to řídíš ty. Ale my nepůjdeme úplně na to jako, že v letadle vybřeš. Takže já se tě zeptám, jak ty pasuješ. It's a pretty fucking boring game if it is. No, já mám Primáina, tohle zrovna strašně malý výkon. Jo, to je pravda. Tak. Takže jsem takže má takovouhle hodině. Jenom. Ne, za rok asi, ne. Ne, jen vylečíme. Jsi kopilot, ne pilot. Kopito. Kopito. Hele, pochopito. Tam je lokus, co nám to znamená. Člověka otíká, už jsi sem sednout. Na tohle to ano, ale opatrně mě se dej. Ono se trošku pruží, ono to je fakt z letadla a není to přidělaný do zdi, nebo do země. Máš tady nějaký bomby? Valí bomby. Yeah, it's like the fat boy and like the big boy and... Děkujeme, pak to máte. Máš pod nulou? A ty jo, já jsem úplně hejbám z toho. Letí to docela rychle. Tak to bude furt rychlovat a pak ti bomblej řidiči. Tohle má jenom si vždycky letět takový trošičku nahoru, aby si to udrželo rychlost. No, kolega měl malé, jako na hydraulí, nebo stáhnout motory. Hele, letadlo. Vy s tím vemu, tak to neustříš. Střelíme ho. Co ty rakety? Zvalíš bomby? To je měsíc. To je měsíc. Já tím je to musí být měsíc. Ale tam je takový obraz. To červený, myslíš? Ale ne, tam ne, na plavou stranu. Aha. To je hezký. Jo, to je měsíc a tam je zvíčko. A co je venčový nápis prostřed? Ale klesá nám rychle. Prostřed? To bude letadlo. Ne, venčový nápis tamhle. To je letadlo, do toho nechci narazit. Aha. Takže chceme ho zastřelit. No zkuste se na to. Ale nevím, tlačítko. Tlačítko. Kam jdete? Kam jdeme? Dneska půjdeme domů. Jo, hodíme na tohle razem a pak půjdeme domů. Jedeme strašně rychle. Protože dneska dostala lidi za domů asi zdravstej, tyjo. Posádka bleje, bula. Nenáš poněti, aha. Tady už je to hodně. A to se bude stát jedno zpánu, takže bych to dal trochu dolů. Tak mi pak, já to sledoval, ale jdeme jako... Už jen z toho točení nejsem blíž, tyjo. No to točení jako na kameru tady myslím. Točíš letadlem, to je druhý. Ty ale se za... A myslím si, že v tuto chvíli ještě to... Lidi zvrace jako... Iva dělá. Co dělá Iva? Ne, Iva žve hurá, přece, ne? Jste to přežili. Přežili, ale nahoru. Přispente už, sakra. Ne! Povol. Už jsou mrtví. Nejsou. Ale nevím, asi 5,5.
Další 4,5 Gčka. Dramatický kód. Už je to v pohodě. Jako 4 Gčka v pohodě. 4,5 na můj vkus. Jako na můj vkus je to dost. Hele, já jsem se tady vlastně... Ale teď si sát. Já vím, jak to přeští video. Jsou prostě tak rychle přistáňte, ať to stihneme. Jde mě na letiště. My už jsme vlastně letěli, je za nám. Tak si dáme otočku a přistaneme. Ještě otočku už zase, bože, ne. Tak bych se prvně vyrovnal co do výšky, protože vy se prostě dost, ale je to strašně dolů, že to není úplně ideální. Tak jako, ale mírně, takhle to stačí úplně. Přestaneme na Tak zabijeme si nebo nám odvou hlavu, to je jedno, ne? Oh, bude. Je to malá vyhrovená růžová. Vylajová. U mě ji nevidím výškově. A já ho vidím. Ne, jo, ne, to byla ne. Bude chodit se všema lidma, a nás někdo nikdo nesourá. No tak jo, ale to je to takový... Kde? Kde je to letiště? To nevidíš, to je všechno na to. Ty jsi to v tý část toho výhledu. Ještě bych to hodil doprava. Že jo, já to taky. To techniky, kde... Už bych to přestal točit, že jak to srovnáte a trochu... To povídej, já ti to pak. Jo, jdeme do zdu. Kde řeknou, že nebudou chodit, budou se přesouvat. To je ten nepřesouvat, takže já jsem to domluvil s tetou, kdo jsem vyhlásil. No teďka ne, to zatím docela dost. Nevím, že teď to na výplatní vásce, aby to věc do letiště právě přeletěli. Cože? Je napravo od vás. Tak jako blbě. A když to vrchu na to podletě, že budete půst lidi z kalokra. Já no přednáška, tak půl pozit, ale to nevyšlo, ale to bylo to dělá. Ne, ale ještě to by to jako helo. Já jsem totiž podle tý podpisy myslel, že to vypadá úplně jinak. To je o tom, že by tady taháme také oči. A pak to necháváme jako biále. Já ne, já to lepší. Jo, jo, bylo to trošku boj, protože původně jsem měl být Německu. No, už letí za mě. Tak si vítáš. Ale tak uplynulo nám toto, tak by nám nebylo, že jsme na chvíli do pohledu. Jo, konečně se blížíme k jakému letiště. Do you have some, is there an open source component to any of this? In any way? Oh, we can switch from Microsoft Player to Lightyear. I don't like it. Open source flight simulator maybe? Yeah. And usually our displays are running on Linux. Okay. So base is complete Linux distribution, usually, etc. What do you mean display? You mean those displays? Yeah. Okay. Because they... It's not a lot. It's capable. It could be too light for you. I'm not sure if it's very much faster. Yeah. But we don't use it. We don't use it. We have 20, 18, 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 18
Carefully, opatrně na hlavu. Při výstupu, prosím, používejte hlavu. Jo, právě, že nepoužívejte hlavu k rozbíjení. Nepoužívejte hlavu k rozbíjení. Používejte hlavu k tomu, abyste nemuseli používat. Ivo! Utíku, vyčkej, teď budeš mít skupinku. K odchodu. No co? Dobrý den, Ivušku, jak se cítíte? Já tě nevidím. Nedávám tam.